Kde ste byli? Na kakajíčku? Co? Tady se žádný kaká tolerovat nebudou. Za doby vašich otců by nikdo netrpěl vaši nedochvělnost. Disciplína se stane je vaší jedinou vášní ve vašem dosud nekorektním životě. Odnosila na prsou mě, otce vašich otců a tak dále. Nastoupit na předem určená místa, uchopit instrumenty, aj, zvaj, draj!